to je? Tak tam zalezu. 36. Je chyba, zpět. Blbě to držím. Stačí. Jo. Tak ještě jednou. Tak jo. Pak ještě jednou, ještě jednou. Jsem to zkazil. Jsi tam moc naklonil, jo. Kamera běží. To je pěkný. A nejsem ji tam vidět, jsi moc blbo. Do levý ruky hrnek. Jednou nám kečup stačil. Teď se zmagořil. Ano. Ty rád, pravá, levá ruka moc ne, ale to je jedno. Tady ještě záběru, ne? Ne, ale tam to nepotřebuješ, ne? Tady? Tady už jo. Jo, a já jdu z druhé strany, abych se nemusel naklánit. Tady vykončí záběr. Červený záblesk. To bylo ostření. Tohle je jako požár, to je požár. Tak jo, no. Useklá hlava. Jsi moc vysoký, to se mi tam nevejde. To vypadá tím, že jo, tady méně světla trochu rozotření a nej. Vidím to modrý, ale vidím to. To bych chtěl detail pak. Ty jsi to kejnul. Co? To bych chtěl detail pak. Jo, takhle. Já to na to.